Vítejte u dalšího Hearthstoneu. Ahoj. Jak vidíte, naše score 5-2, s tím jsme nadmíru spokojení. A teď jdeme pravděpodobně na 5-3. Na 5-3, no. Ale to budeme tak jako tak spokojení. Minule nás to náhoda pěkně vypekla, to byl hrozný začátek. Jsme měli karty v ruce, které stály 8 a 7. A jednu záchranou, která za dvě, a ta se házela až později. Šaman. I must protect the wild. No, tak tu sedmičku nechceme, teda dvanáctku doopravdy. Vlk je přijatelný, ale se dá dělat, no, když tak na ní dáme tohle, když přežije, teda on asi nepřežije. Máme nějaký štěstí, respektive smůlu na to, kdo jede první. A slabý začátek. A tak šamana si pamatujeme, ne? No, šamana, no, víme, že je hodně nebezpečný, už tam má něco připravenýho. Nedávej nic. Nej to ten. Nemám na ještě mano. Hele, my můžeme, ale není nám to na nic. Mohli jsme dát tohle, ale ten je speciál. To si necháme na půjdiš. Trojku, a já bych to na něj možná i dal. Ona ho zabije, viď? Že nám ho zabiješ. Demolisher. Start turnu. Čtyři. Který? Tohle no. Útok nebo obranu? Obranu. Nebo co zničí, nebo co? Na každém startu kola náhodnýmu ubere dva. Můžu dát tohle. Já ho dám. Tak dám jednu manu. I must safeguard the land. Nebo to můžeme umlčet, ale já bych to radši zničil. Za pomoci toho. Jedna mana vyplejtovaná, co se dá dělat? Brino. Badun. Zase nám přišel dámec ten. Kdyby si tak nahrál plnou ruku karet. Minule teda si zapracoval, docela se jako odsloužil svý, ale je to hodně stresující s svou kartou hrát. Kdyby jsme měli... Ježišmarja. Už jsou tam. Přežijeme, jo. Tohle přežijeme, tak to je docela dobrý. Já dám tohle Vlkovi obranu, ale to nepomůže, viď? A dám ještě sobě tohle. To nepomůže. Takže nedám Vlkovi obranu, dám jenom tohleto sobě, jo. Jo. Co je nevyplýtáno, škoda. Útočí. Nesmíme ho nechat rozjet se. Šaman může mít nepěkné věci. Však to dobře víme. S Šamanem jsme hráli minulý měsíc. Náš první měsíc v Hearthstoneu. Ježišmarja. Tyhle tý ovci se budou muset nějak vyhýbat. Můžeme ji zmrazit? Nemůžeme. Příští kolo. To znamená, příští kolo bude naše smrt. Utoč. No, se můžeme zkusit posílit, aby jsme přežili její nepěkný koho chceš působení. Posílit? Tadle ten nejlepší, ten posílá je okolní. Jo? Nebude extra silný, ale to je explozitý ovce, to bude mít jenom tři dohromady. To dej. To ne, to nám zničí to ovce. Já, když to má 1-2, jo, ničí. Tak stromeček má to takový. To zničí, no. A to je stejně hodně načnutý. Příště budeme už mít tady prosto elementála. Případně, když nic nezahraje. On něco zahraje. No, to bych. Kdyby si ji ještě nechal na později, jo? Kdybychom mu mohli v jednom kole to posunout. Ale s tím bych nepočítal. Hlavně, že ten vlk přežije, ten posiluje okolo stojící. No možná přežije, bo ví, co tam šaman vytáhne, může mít i přímo útoční kouzla. No, třeba tohle je moc pěkný kouzla. 3 a 6. No, tak to nebylo moc šikovný. Tam. Kolik má ruce karet, kolik to stojí, o jedno vám to nevyjde, víc. 6, 7. Já to nechci dávat, tohle. Freeze. To nedávej.
Vlastně on je docela silný. Plejtváme freeze. Místo toho bychom mohli dát tyhle dvě. No. Takže pantu bude za tři. Tak já dám tyhle dvě. Riskujeme to. Dáme si pantera. Dáme si takhle. Tak utoč. A tenhle ten totem, já ho většinou nemám moc rád. No, když tam k němu vysadí nějakého obránce, tak se hrozně blbě toho potom ten obránce udolává. Máme hrozně málo karet. A on má ještě příliš života na to, aby jsme se mohli vyskakovat. Zase, no, už je to tady, už je to tady. No. Ach jo. Takže... Ale nemělo to fungovat, že... Je tam. To jo, ale ta karta druhá neměla to fungovat, že když se to léčí, jak to dostává útok? Nebo to je jenom přátelský? Nevím. Se neléčili, nebo... Léčili? Jo, ale nikoho to efektivně nevyléčilo. Aha. Tak jo, co teď? Má cenu tohle načnout? Nemá. Tam to taky nemá cenu načnout. Má šaman něco přímo útočního na jednu nestvůru, ničícího. Ty jsi s tím hrál, se mě neptej. No, mám jenom základní karty. To by nečí, no. Jabíško. Tak krač. No, jo, jo. Tak myslím, že fakt poslední hra. 2, 6. 3, se bohužel nemusí dělat. Zmrazíme mu. Co zmrazit jde? Tak by si měl dát. Myslíš? Jo, ten tak nekoukne. Tohle stálo 6. No, tak je to špatný, no. A převáha karet v jeho ruce je... bohužel viditelná. Co budeme dělat? No nic nemáme, co by to napravilo. Může nám přijít naše jedna karta. OK. OK, ne, 4 až 7. Tady. A má to i štěstí. No. Tak to změna na ty. Tomu nepomůže, tomu přidáš akorát. Takže nemůžeme dělat nic. Dej nám útok. Ještě možná nás zachrání tahle naše silná karta. Zabít není co. Má cenu. Možná mělo. No, má útok, no. Může nám to tady rozmasírovat. Nebo to, jestli si na toho traka troufne, určitě nějakým kouzlem zase. A možná, že by mu ty kouzla mohly dojít, že by tohle to mohlo chvíli vydržet, ten obránce. Určitě bude mít ještě jednu žádnou. Tohle tomu posiluje kouzla. Swipe je to, co potřebujeme. Posílení swipe. To jo, ale určitě bude mít ještě jednu žádnou. Slyš, nemusí jít náhodný. Může mít 0 až to bylo nejpočet. OK, máme obránce. Máme léčitele, což nám moc nepomáhá. Zabijeme jeho obránce naším drakem. Jo. Asi budeme zakrání. Dobře, to rozumí. Myslím, že jo, protože obránce dělá bordel. Mám to za 9. Má, no. Teď to je Wind Fury. Za 4 karty v ruce. Your magic shall not save. Tak to se zabije za to. Zabije? Zabije ničím jiným. No a takže tam bude jedna výměna. Tak tohle nás nevytrhne, bohužel. Musím sem asi, to nemá cenu nic dělat.
to zabíjet tímhle. Eventuálně my to můžeme zabít. Nechom, to neprovokovalo, musí obětovat jedno z tohohle. To je pravděpodobně. To je tohle. To je obránce. Mám to vyléčit nebo nás? To vyléčím jeho. To ti nepomůže. Má 4-5. Takže nás je. Stejně je to hodně, hodně negativní tohle v tom bilance. Má, když je na řadě, má 3 karty. Tohle není to nejhorší, co se mohlo stát. Kdyby nám přišel swipe. Kdyby nám přišel swipe teďko, prostě teďko. Můžeš to pořád zabít výměnou. A přejít přitom, výborně. Tak, dobrý, i to mírně otáčí, musím říct. Mírně učce. Tak, to má 3 útoku. To ano. Dvě karty více. Máme jednu, která nám není moc platná. Kolik je kary balíčko? Půlka balíčku. Má víc karet, no. I've got a huge swipe. Engaging TC-130 Intel dislocator. Nemůžil, ale... Nebo nějaký obránce ještě. Máme ještě obránce. Nemáme. Panther, jo. Co jinýho? Proč neutočit, když to nic nestojí? To dáme z toho prostředí, jo. Tohle je to už nic. Tohle. To se vylíne jeden menší. Swipe. Ten mě by nepomohl, má samý 2. Trošku by pomohl, no ale... Jeden velký obránce, ten náš elementál, takový, nebo co to je? Tenhle ne, 13, 3... 7, 9, 11. Co to asi léčí s tím, nebo no? Ten náš velký obránce by to mohl otočit, nic jiného. A už teďko je pozdě na něj. Těší se na balíček karet? A dobrý věc. No tak. Tak to asi ani nedojde k tomu. Možná bude konec už tohle kolo, ne? Příští. A jedině tím obráncem. No, tak asi tak. First kill. Nature will rise against you. To nepomůže, teď už je přichybky nátlak pozdě. Myslíš, ano. Zdej to. Tak. No, to šlo. Pokračujeme se, ale tohle to nevím, jestli šlo hrát líp. Možná šlo vybrat lepší balíček. Ano. Tak se koukni, druhá, co dostaneme. Druhá ani moc neznáme. Koukni se, co dostaneme. 5. Je to náš rekord. A druhou arénu. To být horší. 3 balíčky. Tak to vadeři. Který nejdřív? Ten u tebe. Tenhle u mě. Ale já jsem vždycky balíčkové, věď? Tak ten nahoře. 60. No vidíš, už tak vidíš, všechno už dělali. Ten... 100 plus 60 je víc než tady. A jedna karta. To je speciální nebo univerzál? To
asi bude speciální, ne? Nevím. Jenom pro někoho, není to paladinská? To by tam obsalo, ne? Klerická? Asi ne, uvidíme. No, tak dobrý. Odevřem ještě balíček. Odevřem balíček, no. Tak odevřem balíček. Je tam něco dobrýho, když už. Zahráli jsme si. Tak to odevři. To bouchlo, no. Ale tady je modrá jedna. Mhm. Mm-hmm. Nic. Mhm. Ale druidovská, tu jsme používali teď, ta je docela dobrá. No, ani ne. No, když si můžeš udělat balíček, jaký chceš, taký tak další. No. To používali proti nám, tohle to. Já nevím, jestli je dobrý. No, ale možná jo, je to 4 za 3, 5 za 4, to je tak průměr. Hmm. A má to šanci se zlepšit. A ovečka. To bude něco pro našeho mága. Tím jsem spokojený. Tenhle ten, jo, toho proti nám používali, toho nepoužívali, tohle, viď? Hmm. A to je jeho větší brácha, tenhle. Trok a trok. Stone, splinter. Burly, rob, jo. Hmm. No, tak otevře ještě tu modelu. Ale pro mága. Tenhle s tím, to když vidím, když proti nám někdo jede, tak se vždycky začínám bát, protože je naprosto nepředvídatelný. Hmm. A toho dobrý. Ano, to se moc nevyplatilo, no, ale tak. Ale jde to. Přišli jsme na 100. No, ale máme balíček a 60 zpátky. A jednu kartu navíc. A nevím, jaká je, koupím se na tu kartu, kdo jich má. Tak, tady máme nějaká... Jo, je to prístavská, no. Hmm. 6. Plus 3 pro někoho. OK, no nic. Uvidíme, jak se osvědčí. Tady máme tu magovskou, to je v pořádku, ta se mně líbí. Druidovská karta. Ta je pěkná. No dobré, no. A 3 univerzální. A ovečka je za 2, no. A tyhle ty dva kamarádi, trogové. Hmm. Jenom 2 trogy jsme dostali mimo těch třídních karet. No, tak to se nám plus minus povedlo. No. Uvidíme, jak se zase v další aréně s tím vyrovnáme. Ahoj.